Boston versus Olomouc, hokej versus policie. Dnes proti sobě nastupují hokejový útočník David Krejčí a krajský ředitel policie Olomouckého kraje, plukovník Tomáš Lansfeld. Hokejový fanda policie versus policejní fanda hokeje. Rychlost? Máme. Samozřejmě, jedeme všude tam, kde je třeba rychle a rázně zasáhnout. Střelba? Jasně. Přesná. Odvaha? Soubojů se nebojíme. Veliká. Chráníme vaše děti a rodiče. Zasahujeme v krizových situacích. Odhodlání? Vyhrávat. Pomáhat. Tak to je jasná remíza, pánové. Měj odvahu a staň se policistou v mém rodném Olomouckém kraji. Náborák 75 tisíc, 6 týdnů dovolené, automatické navyšování platu, práce, která má smysl a budoucnost. Pyšná, nábor Olomouc, @pcr.cz